Máme rádi Chorvatsko a jeho nádhernou přírodu. Tentokrát jsme se i navzdory nepříznivé předpovědi počasí vydali k soustavě vodopádu Manilovačky Slapovy na horním toku řeky Krky. Celá kaskáda těchto vodopádů je vysoká asi 60 metrů. Nejvyšší z těchto vodopádů Manilovačky Slap má 32 metrů. Trasa není nijak náročná, ale pevnější obuv a pláštěnka je základ. Jak se sem dostanete? Vstupenku do Národního parku Krka je možné předem zakoupit přes internet. GPS souřadnice výchozího místa vám dáme do popisku pod video. Také GPS první vyhlídky na vodopád vám dáme do popisku. Druhá vyhlídka je západním směrem. Asi po 20 minutách jsme došli na toto místo, obklopené mohutnými skalami. I když to vypadalo na zlepšení počasí, postupně se obloha zamračila a další déšť byl cítit ze vzduchu. Naštěstí jsme se mohli schovat právě tady a zastavit se, počkat, až to přejde. Tak před chvíli bylo sluníčko, zrovna jsem si říkala, jak nám to počasí pěkně vychází a teď, ještě že tady máme ten obýváček, kam se schovat před deštěm. Zanedlouho déšť ustal a my jsme mohli pokračovat dál. Nejkrásnější bylo okolí třetí výhlídky, která je na mapě nejblíže k řece, u označení Manojlovac. Tento nejvyšší vodopád jsme si prohlédli ze všech stran. Největším překvapením byl tak trochu utajený vstup do džungle k dalším vodopádům. Nádherná zelená azurová barva, tropická vlhkost vzduchu, zvuky lesa a to vše dohromady spojeno do kouzelné atmosféry v srdci přírody. Pokud si chcete oddechnout od civilizace a běžného zhonu, určitě se sem vydejte. I deštivý den nemusí znamenat, že výlet není možný. Nakonec jsme kousek od vodopádu objevili pozůstatky mlýna. Jeho zdi postupně stále více pokrývají kořeny stromů a rozpadají se.
Možná jste již viděli na krce Skradinský buk nebo Rožský vodopád. A tak pro změnu zkuste navštívit i tento nedotčený horní tok krásné řeky Krka. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a sdílejte ho s přáteli. Přihlaste se k odběru a nenechte si tak ujít další zajímavá videa z Chorvatska.